Dobrý den. Dáme. Dobrý den. Pojedu. Navažte a uvažte. Takže já jsem já a to je Miluna. Jo? Tak. My máme otázky. Můžete vyhrát. Padají brýle. Můžete vyhrát s Milankou. Máš takhle. Tak. Naše první otázka. Jsme vidět? Jo. Jo? Přečteš to? Já nemám brýle. Teď je máš na očích. Aha. Tak spíš, to tam musí vidět do spodu, prosím tě. To teď je mimo. Kolik nám? Ne. Potom je to takový divný osko. Obrácený jako sekotazník, víte, nebo ne trošku to? No, tak víte, kolik nám je? Několik? Podle těch zubů typovala bych, že už vypadaly, takže tak 100? 200? Špatně, 29 dohromady. Tak, máme na tu otázku. Mě kupají mluve. No a tam jiná podaný, horší. Ale si dědem. Můžu tak šmomiu, máš neřekej se dobré, to beru vše. Čau, kouříme. Helenka. A s tím jsme opět špatně. Poslední otázku. A když se jenom takhle tady ten tlak, na čem mám ruku, tak bych to takhle posunula do boku a snadilo by se to ani by tam nebylo. Takže můžeme další otázku. No. Chceš? Ne, Miluna nechce. Tak to řekni, jak mám mět. Školní hra. Nechce. Ty se domiju, tak víte. To já jsem. Padolo. Víte? Flaška. Říkala technika, ale u nás je to tak to. Ale Milunový. Šikana. Šikana. A náledu? Grafický. Je to tam napsaný, že tady bacha milu. Grafickou otázku. Budete to vidět, budete to prosím, když za to papír. Prosím. To jsou chytrý. Tak to budou vědět. To ne? Odpovědět. Ale kdo to je? Ty se nakonec. Víte, kdo to je? Ne. Paní učitelka Vytlačilová. Neznám. Ta nás měla na český jazyk. Takže my jsme vyhráli. To znamená, že máme 10 milionů korun. Říkali jste tím milion? Hej, vy říkali jste předtím milion? Máme víc. Tady máme víc. Na vás přijdou negři. Dobrý, ne? Konec pro více. Dobrý, ne? Konečně jste se ukázali, jaké jste normální.